Zdravím, dámy a pánové, dneska si ukážeme nový týden slevy, auto zdarma a double money a triple money. Nezapomeňte dát like, pokud se ještě nedali. Jo, a myslím, že můžeme jít rovno na to. Nejdřív se koukneme teda na Legendary, tady je teda ve slevě tenhle Ocelot Jaguar. Celkem pěkný auto, není špatný. Pak tady máme ve slevě Tempestu, tohle auto určitě doporučuji. Je i celkem pěkný, jako za 863 tisíc, no neberte to, já jsem to teda koupil už za plnou cenu. A to tady na Legendary máme všechno. Na Vrastoku máme MOCčko za celkem dobrou cenu. Já už to teda mám koupený, takže vám tady můžu jenom tak nějak ukázat, že jsou ve slevě i tyhle ty upgradey. Já se teda kupa nebudu, já jsem spokojený s tím, jaký mám teď. Pak tady máme ve slavě Laser, celkem dobrá stíječka, ale já bych si stejně radši koupil Hydru. To je to celkem dost drahý i po té slavě, ale už je to přece jenom přijatelnější než 6,5 mega. Na San Andreas teda nic ve slavě není. Pak se můžeme kouknout na slavu na nemovitosti, to by mělo být teda tenhle týden bunkry. Ano, jsou to bunkry. Mělo by to být nějakých 40% sleva. Určitě pokud ještě nemáte maximální bunkr nebo nemáte žádný, tak určitě kupte. A ještě jedna věc v bunkru, pokud si tady přijdeme k počítači, tak tady máme ve slevě všechny upgrady na bunkr a ještě prodeje bunkru by měly být o nějakých 40% víc peněz byste měli dostat. Takže si myslím, že se to celkem vyplatí tenhle týden. A v kasínu máme tenhle týden tenhle ten skvadik, sorry, nevím jak se to vyslovuje. Prostě tohle z toho vojenský auto do terénu. A já si myslím, že na výhru v kole štěstí je to nic moc. A v Carmeetu máme tenhle týden tohle z Vectre, sorry, nevím jak se to vyslovuje. A co pro to musíme udělat, aby jsme ho vyhráli? Musíme být top 5 ve 12 závodech, což zase není vůbec těžký. Pokud náhodou nejste dobrý říče jako já, teď jsem točil video, jak tohle co získat úplně zdarma bez nějakého závodění, takže ho budete mít teďka v kartě. A Triple Money a Triple RP jsou teďka na všechny Bunker Series, takže na všechny joby spojený s bunkrem. Pak máme Triple Money a Triple RP na všechny Missile Base. Pak máme ještě Triple Money a Triple RP na všechny Diamondy, což tohle to jsou stejný adversary mody, akorát se odehrávají každý někdy. Pak máme Double Money a Double RP na všechny Top Fun versusy, takže jedničku, dvojku i trojku. Pak máme ještě Double Money a Double RP na všechny mise v MOCčku. A připomínám, že tenhle týden už byste měli dostat těch vašich 500 000, který byly minulý týden zdarma. Já jsem to ještě nedostal, ale měli bychom to teďka někdy dostat. A ještě jedna zajímavá věc, a to, že ten update nekončí jako vždycky ve čtvrtek, ale končí až v úterý 14. prosince, takže máte celkem dost času si koupit věci, co jsou teďka ve slevě. Jo, nezapomeňte dát like a odběr, pokud ještě máte, a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím čau!